Takže jo, já tady zdravím všechny, dneska už streamu Assassin's Creed 3, dneska to rozjedem jako hru novou na streamu, bude to i první průchod, já vlastně na tom Assassinovi mám odehraný nějakých 6%, to jsem si prostě zkusil jak to funguje, zdravím tady všechny. Čeština v tom je, jakože český titulky v té klasické verzi, ale když jsem to jakoby zkoušel předtím, tak tam byly textury, zřejmě asi jak je ta hra stará, nemá to už opečovaný, tak se může stát, že tam budou menší texturový glitche. Každopádně, čete, jak mě slyšíte, já jsem si zase trochu hrál s filtrama. Jestli mě slyšíte dobře, nebo potichou, nebo porád. Každopádně, jo. A stál jsem si do toho reshady, dobrý, pecka. Stál jsem do toho reshady, takže uvidíme, jak ty reshady s tím budou spolupracovat. Já jsem to nějak narychlo nastavoval, že si myslím, že asi tak, jak jsem to nastavil, by to mohlo být dobrý. Jdeme to vyzkoušet. Ubisoft mám zapnutý. Teď zapnu hru, akorát nevím teda proč, že mě asi jak je ten Assassin zase starý, tak to po mně chce po každý heslo. Nevím, jestli to takhle máte všichni. Čau Zrník, čau, když akorát, já už jsem si tě všiml, že jsi tady v chatu. Říkám, ale tak no, po pár minut dřív, on akorát dojde, no a akorát si došel. Jo, a jediný, co ještě nebude nastavený, tak bílé pozadí na začátku, nic moc. Myslíš tohle? Počkej. Toto? Ale nevím, já jsem vybíral jsem na netu a nějak mě nic nenapadlo. Tak mi když tak mi do toho, do PMky na Discordu pošli teda nějaký lepší obrázek. A já ho teda na příští stream dám. Nevím, já jsem vybíral, říkal jsem si, že tady to vypadá docela zajímavě, to moc lidí jako nemá, když jsem koukal třeba na let's play, co měli na YouTube, tak to měli furt vždycky po každý stejnou jakoby tu postavičku, jak tam běží mezi té válce, jak běží, že jo, třeba mezi tom boji. Jsem si říkal, že já bych tam mohl dát něco jiného, abych se nějak odlišil. Tak a jediný, co ještě nebude nastavený na tu hru, tak je obraz, takže vy teď ten obraz, a vy ho vlastně nemusíte vidět, já to zapnu do studiového módu. Yeah. Takže já si to hezky budu moct nastavit. Tak, vydržte, čete, jsem tady zapíná intro. Tak, mám v sobě kopnutý energiťák, takže doufám, že vydržím dlouho. Chtěl bych zkusit dát i ten stream trošičku delší. Vidíme, jak to moje to delší vždycky znamená. Tak, nastav. Jo, nenastav. Jo a taky tady ten díl se hrozně dlouho přihlašuje, je to normální? Jako k Ubisoftu. Já mám obavy, že... Hele, a to, jak jsme dohráli přednedávnem ten Medal of Honor, tak ono tam 12 hodin a to ne, to zase ne, ale třeba místo 2, 3 by byl třeba 4 až 5, uvidíme, jak mě to bude bavit, jo, jak nás to bude bavit, jak ta hra vůbec pojede. Já když tak nemám záložní program, jo, takže musíme potom když tak narychlo něco vymyslet. A já to můžu už vypnout vlastně a můžu vás přepnout, protože zatím ta hra dělá tohleto, jo. Uvidíme, jestli se to vůbec načte, jako jo. To jsem to zkoušel zapnout, ten čtení byl strašně dlouhý, ale už. Dobrý. Tak. Koukám, že nahoře vidíte taky FPS, to taky vidíte. Pálilo mi to oči, příště něco tmavšího, prosím. Dobře, tak já se kouknu po něčem tmavším, tak si slum jasné. Najdu něco tmavšího teda. Teď tomu jenom nahodím nějaký filtr, aby to tak nesvítilo. Teď to taky podle mě vypaluje oči, ne, Ondro? Tak, hele, takhle to pozadí je v pohodě? Hlasitosti... asi jo, tak. Bohužel ta hra nemá jako moc velký nastavení, tady ten originál. Nemá tady třeba prostě jako... rozlišení, jo, prostě tady máš jen velmi vysoký a to je všechno. Tady není jako... Jo, je tím OK, bezva. Jsem z toho taky slep, jo. No, to tady trochu svítí. Ale jak mám zapnutý ten filtr na tom monitoru, tak možná i teď vám to trochu taky jako zesvětlil.
Já jsem neminul, aha, tak to starý. Každopádně, jo, že to, tady ten Assassin se dá nastavit rozlišení, jako jestli to hraju ve Full HD, nebo teď ani vlastně nevím, jestli můžu podívat, to hraju. Že to třeba nehraju ve 4K. Jo, protože on to občas ten Assassin jako dělá. Ale bude to ve 4K. Ne, dobrý. To ve správným rozlišení. Tak já vás toho rychle zbavím. Ale abych to dořekl. Tak jak jsme dohráli ten Medal of Honor, tak ono tam na chvilku přebliklo, že jste měli posunutý obraz. Bohužel už je to i na YouTube, takže já už s tím nic neudělám. Jo, tady vidíte, mám z toho odehráno 6%, naposledy jsem to hrál. Před 3 dny, když jsem se podíval jenom do té hry, jak to jako vypadá s tím. Že to můžeme smazat. Tam rovnou hru. Used to be when people talked about the end of the world, we locked them up or laughed them off. Sometimes both. But we never took them seriously. Maybe we should have. But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning with the abduction of Desmond Miles, my son. Zapnul jsem podporu na Windows 7, jo, tak snad to bude dobrý. What he did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The apple. One of several artifacts we call pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars. As the enemy. We've been fighting them for thousands of years. Even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus. A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days. But something larger than the Assassins and Templars is approaching, bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last. Everyone's last. In the end, it all comes down to him. To Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon, though, soon we'll know. That ominous date fast approaches, December 21st, 2012. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be. When it does. They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him however we can. His name is Desmond Miles, and he has brought us to the end. We're here. Let's go. Tak. Čete, vůbec se nestrachujte, to je ten reshade, jo.
A už jsem ho nějak nastavil, koukám, že to je mnohem lepší než samotná klasická verze, koukám, že teda ve Steamu je opravdu teda tma. A když jsem koukal na porovnání, my jsme se vlastně pouštěli tady na streamu, tak ten... No tady fakt není nic vidět. Tak ten remaster přišel v nějakých ohledech prostě horší. Tak, jinak, jestli se někdo vyznáte v Assassin's Creed, tak pokud se nepletu, tak 3, 4 a Rogue, myslím si, že do toho spadá i trochu Unity, tak jsou nějak jakoby propojený, ne? Mezi sebou. Že to jakoby začíná 4, pak je 3 a pak Rogue, ne? Nebo? Jestli víte někdo ten příběh přímo. Jinak to budeme hrát jako 4. Jo, prostě vedlejšáky a pokusíme se to dohrát na poprvé na 100%. Což určitě nevyjde. In another moment, down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again. Jo, čete, zhoršuje se to, furt větší tma, já to... Pak budu se trochu zesvětlit, ale zase... Vám to nevypadalo oči. Tak, no já teď normálně musím koukat na záznam, abych viděl, kam jdu. I think we're here. My teď hledáme asi, předpokládám... Jo, stačili jsme světlo, super. Pokládám, že hledáme nějaký místo jako na úkryt. Takže tady je stará mechanika z 2, jo. Což jsem teda nečekal, myslím, že už od 3 bude to nový ovládání. Protože vy, abyste běželi, tak musíte držet pravý tlačítko myši. Což je hrozně divný, když nemůžu zmáčknout shift, abych běžel. Že tady bude zase to pravý tlačítko bude jakoby akční, že přes ně budete moci bojovat. You must find the key. Son? Sir. Here we go again. Desmond? Bacha, bílý světlo. Yeah. What happened? The temple triggered a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state. So naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay? You weren't in any danger.
Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection. At least not until we knew what it wanted. Right. Of course. Son, No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way. It's a key. Just no idea where it is, though. I guess that's why she triggered the bleeding effect. She? Juno, Dad. She's talking to me. Okay, Desmond. While you were, visiting Constantinople, we picked... Já vám zkusím trošku ulevit od té bolesti těch očí. Bacha, když tak znova, jo? Jestli to najde vůbec. Tak co, je to lepší takhle? Yeah. All right. What do you need me to do? Super, teď zase nic nevidím, tak já to zase musím trochu přidat, protože... Poň 3 dáme. Ukaž. Abychom věděli, kam jdem, protože jako... Zelená ikona označuje cílovou destinaci nebo interakci. Jo, abych odpověděl Ondrovi. To musí být nezvyk držet pravý tlačítko místo shiftu. Ale když ty díly hraješ postupně, když hraješ jako 1, 2 a jdeš jako postupně, tak je to v pohodě, viď? A když třeba začínáš právě tou 4, 4, pak Unity, Syndicate, Rogue, a teď se vrátíš jako před tu 4, a že se ovládá úplně stejně jako ve 2, no ty krávo. To jestli budeme chtít někdy dát na streamu i tu 2. Brotherhood možná. Tak v tom budu totálně kaput. Pochválen pan Liehus Spiritus Auguste, nazdar, vítej tady. Jsem tě viděl na tom, na The Wild Bunchy. Tam byl šerifárny, viď? Já jsem tam byl chvilku taky, ale jelikož to tam nějak nehejbalo, kde bych zrovna potřeboval, tak jsem si řekl, hele, tak pro dnešek RP stačí na ty 2 hodinky a půjdu brát to, co jsem dneska slíbil, že budu. Takže teda pravým tlačítkem teda běháme. Okay, Desmond. Let's practice climbing on these objects. Podržením pravidla tlačítka, že můžete šplhat. Během šplhu pohybujte pomocí VSAD, OK. Back to reality. Augustus 8989 dekalitrů follow. Proč to zase říká ty dekalitry? Každopádně Auguste, díky za follow. Ty ho tady ještě u mě nemáš? Já myslím, že už na mě koukal. No nevadí. I tak ti děkuju. Tak. Tento akabickým během se svou malou překážkovou dráhu. OK. A připadá mi, že ve 4 už ten tutoriál ani nějak není, ne? Na to ovládání. Podle mě poslední je tady ve 3, protože jakoby jenom tady ve 3 hraješ naposled za toho Desmonda, že jo? Ve 4 už hraješ za někoho jinýho. Je proto ten Desmond to má asi takovýhle. Právě ty zabití ze vzduchu. Okay, dobře. OK. Já nevím, jestli mám u toho držet to pravý tlačítko. Nemusím. Musíš pořád přeskočit jouru. Počkej. Jo. Takhle, má ta děura se nebyla vidět, počkat. Tam zkusíme tam plesnout 4, jo, já si myslím, že teda 4 už bude moc. Tam byla nějaká díra, jo?
Jsem třeba neviděl vůbec. Tak jo, pokračujeme dál. Čete, oni tady budou zase to věže, že jo? Když hrajeme teda třetí díl, tak ty věže tady budou asi určitě. Ale trávený hodím jenom tím, že budeme někam šplhat. Synchronization levels look good now. We should be able to build the world. Time to find out what the temple wants from you. Aha, už hrajeme zřejmě za hejtmana Kenwaye. Je syn Edwarda Kenwaye, pokud se nepletu. Říkám to správně. Everything all right, sir? Yes, fine. I'm just preoccupied, that's all. Don't forget your invitation. Master Birch will be meeting you inside. Já jsme někam pozváni. Where shall I retrieve you once you're done? Front of the Opera House. And be quick about it. Don't expect to be here long. I'll bring her round at once. Na nějakou operu, jo, se podívat. Nebo řídit nějakou prácičku na to. Dobře. Smrtící výkon, sekvence 1. Toto začíná hezky. Královské divadlo. Panku, prostě. Shall I take your coat, sir? Nechci, děkuju. Ani si třeba neuvěřil, že mám třeba u sebe zbraně. Systémová zpráva, přišel nový e-mail. Je to zase takový tmavý, že jo? Budeme se s tím, já jsem trošku pohrát. Když to asi v tom divadle musí být tmavý, co? Až? Tady mě zajímá, kde se nacházíme. Bylo otevřeno 1702, zničeno požárem 1808. 1857 rekonstrukce, v 90. než kompletní renovace. Královské divadlo. V Londýně. OK. Mám když tak zkusit se pohrát s tím. Vlastně vidíte taky. Kde to bude tmavý. Kde to bude trochu světlejší, ale to HDR bych tam nechal. I když... No, necháme ho tam. Tak, uvidíme co takhle. Holt jsme v tmavé místnosti, no, to většinou v kinech bývá. Good evening, sir. This way, please. No, jak ty NPCčka reagují, když procházím, ne? Haha. Jinak, pokud se podíváme tamhle dozadu vlevo, jak je takový ten balkónek dole, tak tam jsme byli se Edwardem na konci Assassin's Creed 4. Evening, Hatham. Reginald? I can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. Gay's best work by far. Have you seen it before? Once. My father brought me here as a child. Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either. No, I'm afraid it won't. On to business then. Do you see him? Padlý pohled. No, vidím ho, no. He's seated in one of the boxes above. The stairs are watched.
You'll need to find another way up. Both against roads and I already have. what is but fitting that we should protect and encourage streets since we live by them. Sir, Blackmore has sent word her trial comes on in the afternoon, and she hopes you will order matters so as to bring her off. 1,000 pardons. So sorry. My apologies. They satisfy that I'll soften the evidence. Tom Gaggs, sir, is found guilty. A lazy dog. When I took him the time before, I told him what would come to if he... Kámo, neříkej mi, že mě nikdo nevidí, jak tady budu šplhat, kámo. Hlavně ten, po kom jdu, jako jo. Neříkej mi, že by si nás prostě nevšiml. Že to je asi... Tady to je blbý. Když nás tady aspoň jas třeba v menu, aby šel třeba nižší, jako nastavit třeba. Už je lepší. Kámo, prostě ne, nikdo mi tady nevidí, vole, jak tady šplhám. Jako nemám na sebe zrovna nějaký světlý barvy, jo, takže tomu jakoby napomáhá. OK. To mě zapnutý ten kurva, jestli jsme zapnutý, že jo? Jako hodně stmavý, no. Ono to vlastně přidají to HDRko. No tak abych byl zase. Tak, jdeme nahoru. Nikdo mě neviděl, určitě ne. Celý divadlo se kouká jenom na tu divadelní hru. Vypadá. Bude to simulace? Pohybuj myší doleva, doprava, abyste našli. Drželi úhel napínáku. Kámo, zase ten stream element je nějaký opožděnej. Opakovaně mačkejte tlačítko myši, abyste rozbili zámek. No, to je zajímavý tohleto. Kámo, to nikdo nemohl vidět určitě. Ani to neslyšeli. Moment, to my vlastně zapalíme to divadlo, že jo? Mi to tak nějak docvakává. Byl ještě takový ten pravý asasín, bych řekl. Tak nějak fungovala ta hra jako dobře, nebo neříkám, ty novější nefungují dobře. Že mají svý kouzlo, ale mě teda neohromili. Tak. Should have come to me. We would have found another way. Yes. But then you would have known. For what it's worth, I'm sorry. As am I. Kámo, ty přechody, mě to vypálí oči. Prostě operní dům, OK, dobříme. To se může stát.
Já držím schválně pravý tlačítko, on stačí držet mezerník. Ty mi řekni, čemu je tady to pravý tlačítko teda. Tak čau. Ty vole. Dobrý. And how was the opera? Rather dull, truth be told. Shall we be off then? Aye. To Fleet and Bride. By your command. Fascinating. Gentlemen, I hold in my hand a key. And if this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before. Ah, yes. Those who ruled, reigned, and vanished from the world. Do we know what it is that to be held within? It could contain certain knowledge. Perhaps a weapon, or something as yet unknown, unfathomable in its construction and purpose. It could be any of these things, or none of them. They are still an enigma, these precursors. But of one thing I am certain. Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all. Or our enemies, should they find it first. They won't. You've seen to that. I assume you know where this storehouse is? Ah, Mr. Harrison. Gentlemen, How fare your calculations? I believe the site lies somewhere within this region. That's a lot of ground to cover. My apologies. Were that I could be more accurate. That's all right. It suffices for a start. And that is why we've called you here, Master Kenway. We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take possession of its contents. I'm yours to command, although a job of this magnitude will require more than just myself. Of course. Upon this paper are the names of 5 men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor. With them at your side, you will want for nothing. Well, then I'd best be on my way. I knew our faith in you was not misplaced. We've booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn. Go forth, Hatham, and bring honor to us all. Tak, první mise dokončena. Plná synchronizace. A to je hrozná vypalovačka. Jako celkově ten Assassin's Creed, tady ta trojka, já nevím z jakého je roku. Ale předpokládám okolo 2010. Atlantský oceán, druhý den. Fresh air might do me good. Jinak tady ta se jmenuje Providence. Si můžeme vzpomenout už tak Assassin's Creed 4, že Providence byla vlastně pod tou královskou. Nebo jestli to nebyla náhodou ta... Ne, to byla Prince, jmenovala to, jak myslím.
No, každopádně teď tady máme nějaký... Nevím, co to je na té minimapě, jsou nějaký astější rozhovory. A moment to talk? Ah, a fellow Londoner. Good to see I'm not the only man of means aboard. Rupert Martin, pleased to meet you. Haytham Kenway. Pleasure. Seems we picked an excellent time to leave the city. Oh? You didn't hear about the murder at the Opera House? No. What happened? They're still trying to sort it all out. And I suspect they'll be at it for a good long while. Any word on the motive? They've ruled out robbery, so perhaps it was a business arrangement gone sour. Or something more personal, more lurid. Who knows? But I am glad to be away from it. The city grows more dangerous by the day. Jo. No jo, vidíte, no. A, to byl asi doktor. Good morning, Doctor. To you as well. A question, if I may. Do you serve aboard the ship, or are you simply taking passage? A bit of both, actually. I've been commissioned by the Royal Navy to study maritime illness. I'll be observing the crew during the journey. We have found that sailors fare far better on the open seas than the rest of us. I hope to discover why that is. Well, I hope you are successful in your endeavors. As do I. Thank you for the kind words. My jsme moc nedozvěděli, koukám, tady jsou kostky, takže nějaký minihry předpokládám, můžeme se schválně podívat. O jaký minihry půjde, třeba bychom je zkusili zahrát. Tohle to vypadá... jo, tu možná známe ze 4. Ještě jedna. A to tu známe taky ze 4, no, tuhle tu hlavně, no, to byla pěkná, teda zlodužská hra tohle. Ještě nějaká interakce. Oni převážejí kozy, prasata. Tady jdeme nahoru. A jsme venku, konečně trochu světla. Kažte, čete, já s vámi zkusím zapnout zase ten zapnout. Připadá mi takový tmavší, no, ale když ho nezapnu, tak mi to přijde zase... Ta místa má lepší. Co myslíte, mám ho zapnout nebo ne? Abych ho asi nenechal zapnout, protože pak zase v těch tmavých částích budete vidět prd. Ale zase to má takový živější barvy, mi přijde. Si to necháme takhle. Tak, tady je asi nějaký rozhovor. Hm? Captain? Mr. Kenway. I just wanted to thank you again for taking me aboard, and apologize for any inconvenience it may have caused. Inconvenience would be an understatement. I'm sorry, I don't follow. My ship was held in port for 2 days that we might accommodate you. I lost several contracts as a result. I had no idea. Of course not. You nobles are all the same. Ne, jako, že to nemám zapínat? Že to mám nechat takovýhle, jo? Takovýhle je to akorát. Jo, tady bude bitka. Pára. And then all will be well. You sure about that? Of course. Have I ever led you astray? Nah. Though you don't stick right with the others. Have faith, my friend. You'll see. Well, well. Seems our esteemed guest has deigned to grace us with his presence. You might want to head back to your quarters. Top deck's no place for tender parnell. So I thought. On se nám vysmívá, čete. Fancy yourself a joker, eh? Let's see how funny you find this. That's enough, Graves. Stay out of this. Jdeme bojovat, čete. Ečkem, když prožijete E, budete se krýt, OK.
Jasně. Dobře. Dobře. Kámo, já to Ečko držím. Když podržíte E, uděláte kryt a održíte nepřátelské útoky. No dobře, ale jako, bylo by fajn, kdyby mi to přijal už. A to Ečko mačkám, ale čete, nebo mám ho teda držet, je už? Dobrý, tak? Já tady nevím, jak jsem to udělal, ale ještě jednou to potřebuji udělat. Nevím, jak jsem to udělal. Že ona najednou ta postava to prostě vnímá trochu jinak. Kámo, tak tady ten tutoriál. Kámo! Já jako furt... Jak já si nechám praštit. Jo, dobrý, už. Tak. Tak pojď. Kámo, já ty pěsnice úplně miluju, tady v těch hrách. Tak pojď. Haha. We're ready to go again if you are. This is unwise. Why is that? You think I'm afraid of you? No. But you should be. Já si tím trošku pohrajem. Komu to je libová animace? A, švindlíř. Tak pojď. A už je to moje. Explain yourself at once, Mr. Kenway. These thought we were simply passing the time with a bit of sport, Captain. How about you pass the time by doing your goddamn jobs instead? I wasn't aware I was paying you to loll about. A word, please, Mr. Kenway. Oh, I nearly forgot. There's your knife back. To byl krásný souboj, ale ten začátek byl takovej. Your problems have nothing to do with me. I beg your pardon? You're a poor leader, ill-tempered and cruel, and it's clear your crew has no respect for you. Look, I don't want to argue. In fact, I need a favor. Oh, this is rich. I suspect some of the men intend to mutiny. Really? What a surprise. As I cannot trust any of them, I am compelled to turn to you. And why should I help you? Because if they do intend to betray, I'm the only hope you have of reaching America alive. Well, what will it be? If what you say is true, what other choice do I have? Thank you. But let me be clear. Should you ever dare to insult or threaten me again, I'll not hesitate but to cut off your head myself. Are we understood? Excellent.
Good day. Takže my tady máme... Omezte ztrátu zdraví na 10%. Jakože nesmím ji omezit, no počkej. Jak to píšou? Velitel, omezte ztrátu zdraví na 10%. Počkej. Jakože se mám nechat schválně zranit, jo. Nebo že se nemám jako. Dobře, no tak já si nechám dát na dudku asi, no, nebo já nevím. Čemu to je jako, že se nesmíš jako dostat pod 10%. Tam se ještě kápa. Teda kormidelníka. Hello, sir. Do you expect we'll have a pleasant crossing? It is a quiet time of year, though rogue storms and troubled waters are not unheard of. But no need to fret. At worst, they'll prove an inconvenience. I'm more concerned about pirates and rogue privateers. Have you encountered them before? Aye. But the Providence is a strong ship, and her crew well trained. They will surely keep us safe. Tak to je dobrý vědět, když tak se obrátíme na mýho taťku, ten vlastně už nežije. Potkáme ve hře toho Adevaleho nebo ne? Koho větší než postava? Jo no. To máš pravdu, Ondro. To máš pravdu. A co tady 8. denka, my se palíme měsíc skoro. Mr. Kenway. Captain? Whatever they're up to, I believe it's coming to a head. I'd best get to work. Takže vzpoura, jo? Tak se půjdeme trochu poptati. Takže se musí nechat schválně zmlátit na 10%, tak jo? You looking for another fight? That it? Go away. Já jsem si to chtěl rozdat, ale on nechtěl. Quite the basting you gave Graves and Quill. Wasn't by choice. Aye. Blockheads, the both of them. Where are my manners? Louis Mills. Pleased to meet you. Hatham Kenway. So, should I be watching my back? I think the boys learned their lesson. They're normally not so nasty. Honest, it's just the past few crossings have been a bit rough. Oh? Captain's trying to cut costs. Reduced rations, lower wages, more dangerous cargo. It's put the crew on edge. Is there cause for concern, then? Not if I can help it. But the captain needs to think about the way he treats his men. Kámo, proč ten kluk vypadá, proč tady ten Louis vypadá jako ten kluk, když jsme zabili toho v tom divadle. A ten klučina se to viděl, jakoby.
Nic neříkej, no, když mi nemáš co říct. Já se podívám tady. You there. I have some questions for you. That's nice, but I ain't got time to gossip. Probably wouldn't have anything useful to share anyway. You want information? Try the cook or the doctor. Everyone's always chatting them up. Ten za doktorem s tím je větší, co? Kecání. Doctor, if you have a moment. Have you taken ill? Oh, nothing like that. I was wondering if you'd heard any rumblings of trouble aboard. What sort of trouble? Unusual complaints or grievances? Men taking issue with the captain or You the sound passengers? just like James. Like I told him, I've been much too busy with my research to notice anything not work-related. And where might I find James? The galley's your best bet. Now, if you'll excuse me... A, doktor zaneprázdněn. Já bych chtěl ale tu nakládačku teda. Are you James? Aye. Hatham Kenway. Pleased to meet you. I know who you are. I was hoping you could answer some questions. I figured as much, but not here. Follow me. Aha, už to přijde. What do you want to know? Have you seen or heard anything out of the ordinary since we left port? Anything that gives cause for concern? Some of the men have been gathering at night on the upper deck. I've only caught bits of their conversations, so I couldn't say for certain what they're up to. But I suspect it bodes ill. Is it a mutiny they're planning? All I know is they've little love for the captain. Mills has been trying to talk him down, but there's only so much one man can do. Thank you for the information. I only wish to see us reach the colonies alive. Že horní paluba, jo? Tak jo, jdem si pro tu nakládačku. Evening, sir. How are things? Calm and quiet. Just the way I like it. What brings you topside? Thought I'd wander a bit. Stretch my legs. That's all. Take care where you tread. The deck hides all manner of danger in the dark. What was that? Someone's throwing cargo overboard. But why? Někdo tady hází s naším chlastem. Nebo? Počkej, tam se dá někým promluvit? Asi s kápem, ne? Jo. You must expose whatever they're plotting. Your crew's a tight-lipped bunch. But I'll see what I can do. Well, hurry up. Jdu na to, šéfe. Někým ještě můžeme promluvit? Aha. Quite the basting you gave Graves and Quill. Wasn't by choice. Aye. Blockheads, the both of them. To je to samý, vole. Proč to za ním furt tahá? A Daniel teď bude na řadě on, kámo. Bacha, bude to asi bolet oči, jo?
Most curious. Vypadá, že jsme si dali za nějakého detektiva, ty vole. Už je to díl jak měsíc se plavíme. Any news? Each night it's the same. I scout one area, and they drop the painted barrels from another. I'm going to need to recruit an extra pair of eyes. Maybe James or Mills. Why are they doing this? Near as I can tell, the barrels serve as markers. They're leaving a trail. My fear is it's only a matter of time before whoever's following it. Ship sighted aft! She's making ready to fire! Beat to quarters, men! Ready the... Brace! Everybody down! A warning shot! Seems they don't mean to sink us, but board us instead! Man the cannons! Make ready to fight! I want you below decks! Why? Let me help you secure the ship. Do you know how to rig a sail? To load a cannon? To wage war at sea? I didn't think so. Now return to your cabin, or do I need to have you escorted? Secure the hatch! Haytham. Have you been topside? A ship's appeared and means to board us. It's strange. There's no sign of mutiny aboard. Doesn't make sense. Ah, but it does. What do you mean? Did you think you could escape from London so easily after what you did at the opera? That we wouldn't notice? That we wouldn't follow? Ah. So that's what this is about. Surrender, and I will see that you are treated with honor. If you wish to treat me with honor, give me a sword. Are you sure this is how you want to play it? Jdeme bojovat. Jdeme si dát na piráty. Tak pojď. Musíme se teda nechat zranit 10%, jo? Máme se ztrátu zdraví na 10%, OK. Jo, to budu muset být hodně dlouho. Budu muset sekat hodně dlouho, ale... Nebo tam... Počkej, nebo to mám jako já už... 4 jemu, jakoby. To jsou ty volitelné úkoly. Tady teď nebude schválně, ne? Máte ztrátu zdraví na 10%. Takže svoje asi předpokládám. Dobrá tady no, já teda nevím kolik bude 10%, ale... Já nevím, kolik bude těch 10%, tak ještě? Teď už. Já jsem to splnil. I told you to stay below decks. I did as you asked. Only Mills was there waiting for me. He's the one that drew that ship here. There was no mutiny, only him. What do they want? Me? Then they can have you. Is that so? You'll catch us anyway.
There's nothing to be done. I can think of something. You wish us to sail into the storm? It's our only chance. I won't do it. Then I will. All right, all right. Podle mě se to nesplnili stejně. We need those ropes secured! I told you this was madness. Arm yourself. I'll fix your sail for you. Podle mě jsme to asi nezvládli, čete. 10%. Rychle to lanou. Mám ho. We need more speed! Loose the sails! Hate them! You take the foremast! Jay! To the mainmast with you! Čete, to je blbá kamera. To je blbá kamera. Už běžím. Vydrž, kámo, vydrž. Oh, thank you, thank you. Bacha na oči. 72. den, kámo, takže 2 měsíce se plavíme na Atlantském oceánu. Masakr. Ale svítí to, jsme to asi splnili teda tím pádem. Máme jít nahoru, jo? Podívám se, jestli tady nemůžeme ještě s někým promluvit. Vypadá to, že ne. Aha, teď to je zavřený. Je tudy. Make ready for our arrival, men! Arrival? I see no land, only this interminable fog. The gulls tell us all we need to know. Climb into the crow's nest and you'll see.
Aha. Až. Jo, oni nemají tady ty lodě nemají výtahy, ty vole, to ve 4 měli. Nebo třeba na to lezou z druhé strany. Že ten hák tady jakoby měli, že jo. A nebo to jsou novější lodi a ty už prostě tady ten výtah nemají. Ale to je blbost. Kdyby to nevycházelo. Ubisoft uvádí Assassin's Creed 3. Cesta do nového světa. Mise dokončena. No, protože jsme to splnili na 100%. Boston 1754. Master Kenway! Master Kenway! Yes, may I help you? Charles Lee, sir. A pleasure to make your acquaintance. I've been asked to introduce you to the city, help you settle in. Oh, no need, sir. I've arranged for your bags to be delivered to the inn. Are you by any chance Charles Lee. Až můžeme si o něm něco přečíst? Byl britským vojákem, který se stal jednou z hlavních postav války za nezávislost. Leeův otec byl plukovníkem v britské armádě a postaral se o brzký začátek vojenské kariéry svého syna mladého Leeho. Stal na vojenskou akademii ve Švýcarsku 46, z něj udělal poručíka ve vlastním pluku. Lee byl vyslán roku 55 do kolonii, aby bojoval v francouzsko-indiánské válce. Sloužil pod Edwardem Velkým a později Fort Ticonderoga, kde utrpěl zranění v boji. Stejně třeba nějaká spojitost s něčím. V 1760 se vrátil do Anglie. Jedna byl jmenován majorem. Vyslán do boje se Španěli v Portugalu. Charles. OK. Skočili. Reginald. Se dá usuzovat, že se Birch setkal s hejtmanem Kenwayem v době, kdy pracoval pro svého otce Edwarda. Setkali se v klubu Whites, kdy byl hejtman ještě poměrně mladý. Birch se nakonec stal hejtmanovým učitelem a procestoval s ním ve 30 letech 15. století Evropu. Není to náhodou ten, co požádal jeho dceru o ruku? Ne, to asi. To asi pletu. No, co jsem viděl v animu, vydržel jejich přátelství dosti prostředného vlastnického řádu. Hej? Shaun Hastings. Jo, to jsou... Altair. (1991) Esia auditore deferenzi. Mých před... Ezio zemřel roku 1524 ve Florenci. Aha. Tak, a mail.
Jenom narychlo koukám, co jako to... Schválně, o té providenci. Ne, tak to je modernější providence teda. Já si to pretu, ono v Blackwateru byla... Jo. Dobrý. One and the same. Your commission is with Edward Braddock, is it not? Aye. But he's yet to reach America, and I figured I Kámo, jsme titulky, ani se to stačilo přečíst. At least until he arrives. I thought. Yes? Out with it. Forgive me, sir. I had hoped that I might study under you. If I am to serve the order. Ale já mezi těch titulky hrozně rychle, já to nestačím přečíst. Kind of you to say, but I think you overestimate me. Impossible, sir. This way. Jaký ho ukrad, ne? My ho nebudeme dohánět? To si ne, no. Čemu a teď je on ten vedlejšák. Zapomněli jste chytit zloděje. Boston's quite a lively city. There's all manner of things to see and do. Once you've settled in, I suggest you take some time to walk the streets. Who knows what opportunities you might discover. Hold a moment. Zatím textury jsou v pohodě. Je tam tady menší pokles. Jo, kam jdem. Vidíte hokinářství, ok, a proč musíme běžet? Až? Mapa. Jako zobrazím. Nemůžu běžet taky v tom polo, co má on. Dobrá hospoda, uhroznu, vole. Zahrát hru, nechci... Smile? Damn sprigs. This accursed city will be the death of me. You seem troubled, friend. That's because I am. Greatly so, in fact. What's happened? I was robbed. The old Balkan file. Though I've managed to restore what's mine, I fear it's ruined. You mean the book? This is no ordinary book. It's an almanac. The first I ever wrote. Benjamin Franklin, pleased to meet you. Hatham Kenway. You must be new to Boston. Why do you say that? You're still possessed of virtue. To stop and help an old lout like myself. I don't mean to impose, but you seem a spry fellow. Should you happen to find my missing pages, I'll reward you. Look, I'm not sure if I... It's all right, all right. If you have the time, hurrah! If not, no harm done. The thing is useless in its current state anyway. But should you somehow manage to restore it, you'll find me inside that general store over there. Well, that was interesting. Pokud se nepletu, tak Benjamina Franklina jsme mohli vidět taky v Assassin's Creed 4, že jo? Mám to správně? Když to je vlastně blbost. Ten rodil... Ne, tak ne ve 4, ale v tom, v Unity, ne? Myslím. Nebo v tom? Nebo v Syndicate? Ale asi spíš Unity si myslím. Do Londýna, no. Cože, ohřeli jste si oběd v mikrovlnce a válili si šunky v trenýrkách. Dobrá práce. Počkej, tam byly ještě nějaký skupiny, jo? Královské vojsko.
červenou kabátnici takzvaně. Místa asi číst nebudem, pokud nebudou nějaký jako zajímavý přímo. Takhle jako proklikám. Tak. Vidíte, jaký nářím. Zase naše, já bych se teď spíš chtěl podívat. Dopisy z centrálního Bostonu. Až? Asi nebudu ono. Myslím si, jak mi dáš nějaký zprávy. Doručte dopisy do Bostonu, 4. Aha, jo, teď mám jako volno, jo? Že tady můžu procházet. No, uvidíme, jestli nás to vyhodí. Takže tady ty trochu jako prozkoumám, abych si hlavně chtěl odemknout ty věže. Abych věděl, kam jít. Zdravíčko. Tady máte dopis. To všechno? Co parkour? Jak je tady vlastně parkour? Jak budu parkourovat? Moment. Tady asi parkour nebude, co? Je někde další dopis? Zdravíčko. Interakce se psem jde? Jde? Interakce se psem. No, výborně. Další dopis. Tady budeme dělat ještě pošťáka. Další stream se bude jmenovat Pošťák... Pošťák hejtman v Bostonu. Kde je ten poslední? To je mimo. Kamu ten shift mě ale štve. No ne, že štve, ale furt mačkám. Jak tady bude parkourování, počkej. Tady asi parkourování nebude, ne? No to, že ještě mezerník. Tady bude nějaká vodná překážka. Třeba tady to. No tak to neboural. Tam mě se normálně... Tamhle jde povoz a už blbnou textury, jo? Tak, čete. A nedivte se, halucinace nemáme, jenom prostě... Ten povoz nevidíme. Je to zcela asi normální. A, ty vole, 500, co to je? Ty ne. Dobře si jede, že jo? A? To byly ty, ne? My tady dostáváme peníze v librách? Mám to správně? Nevím, no, ten povoz má prostě, vole, v nějakém úhlu dobrou texturu a v nějakém ne. Tak. Zatím mi to teda neukázalo. Třeba nějakou věž poblíž, a to mi možná si ukáže tu tady. Ale prase. Já si můžu poladit... Ne, já jsem nakrmil prase. Aha, cože? Já tady můžu krmit prase. Tady žena upustila tašku. A já bych chtěl vyzkoušet ten parkour. Počkej, tady, hele. Hej, skákání přes stoly, ve 4, oblíbený. No, on to tady prostě skočí, jako. Tak budu držet třeba Ečko. Hejtman neumí skákat. Parkourovat teda. Dobrá tady, tak jdeme teda asi na tu hlavní mision. Nic víc tady nemám stejně. Když se mi něco odemkne, tak to asi budeme prozkoumávat. Kupte si meč a pistoli, počkej mi, jako doteď, jako jsme bez šavle a bez pistole, jo. Zdar. Potřebuju normální zbraně, to jsou nějaký nenormální, jo. Ty, kámo, jako 700 těch?
To je teda Libra? Asi jo. Je to meč je vhodný pro rychlé a účinné vyřizování účtů. Normální meč. Jak se bude na normální meč, tak ten si taky kupuju. Křesadlová pistole. Kámo, 2000, jo. Za drahý. Dokládám, že munice taky bude něco stát. Nebo? Bude prodávat. Na koni sledujte Lia k zelenému drakovi. To jdeme do čínský čtvrti, jo? Klíně tady prasátko. No. A? No tak jo, no. Tak jedem. Nasednu. Kámo, kdo dal nasednutí na mezerník? Co to je? Viděl někdo někdy sedat si na koně mezerníkem? Have you been told why it is I've come to Boston? No. Master Birch said I should know only as much as you saw fit to share. Postavit se na zadní, kámo. Jo, to bych třeba pochopil. Na mezerníku dát. Ale... to je nějaký interiér. Ale, vole, dát na to, aby si na to sednul, tyvo. Tak to budu dlouho hledat, to tlačítko, vole. Buď si někdy vypnu HUDčko, což si vypínat asi nebudu. Vypadá jako ono, to víš, že to je ono. Taverna u zeleného draka. Počkej, mě jenom zajímá. Paul Revere. Samuel Adams. Ale už v té době bylo jméno Adams, to je dobrý. Jo. No, a Ečkem z toho zasedneš, tak to co to je? Kde seš? Charlesy? Končil asi dovnitř. V obchodech k dispozici nová zbraň, tak počkej. Je ten obchod, kámo, to jsme fakt jeli o tu ulici vedle, jo, myslíš? A já si posouvám s chatem, to není dobrý. To není dobrý. Čete, já jsem se teď omylem vypnul to, chat. Ten dobrý, co? Já se tady ještě... No, budu muset... Já altabnu, doufám, že to teď nerozbiju. Mi tady píše... Mě chce. Tady znovu píšu. Nebudu číst. Tak, jdeme zase zpátky. Jup. Dobrý? Jo. Já teda běžím zpátky, mohli jsme teda jít na tom koni, ale já chci vyzkoušet, jestli bude to. Tady můžu skákat mezi barákama. No, kdybych nemohl, že jo. Ale jak tady jsou jako postavený, jestli se mezi nimi dá... Je. Jestli nebude dobrý. U nich, jo, no, už po mě jdou. Dolů! Tak. Jsme si to skátili o barák. No, tak to tam můžu mluvit.
Až. Jo, s tím Benjaminem, jo. Hello again. More almanac pages? Not quite. It's a treatise, actually. Oh? Concerning what? The benefits of taking an older woman as a lover. Really? This I'd like to hear. First and most obvious, they're wiser. And so this makes for far more stimulating conversation. Makes other things more stimulating as well, but more on that in a moment. All right. Your argument for experience makes some sense. Second, when beauty fades, women must improve their utility, lest they be discarded and forgotten. Rare is an old woman who is not also kind, compassionate, and good. That's something of a generalization. But also true. Now, on to the third. Older women cannot conceive, which means one less thing over which to fret. In fact, you also decrease the chance of acquiring something like the French pox, its presence clearly visible, or the woman dead. And should one desire a child? Then make a young woman your wife. Let the older one be a mistress. And that brings me to my fourth point. With age comes prudence. An older woman is less likely to reveal your indiscretions. Yes. I suppose you know quite a bit about that. And proud of it, thank you. As to the fifth reason, because in every animal that walks upright, the deficiency of the fluids that fill the muscles appears first in the highest part. The face first grows lank and wrinkled, then the neck, then the breast and arms. The lower parts continuing to the last as plump as ever, so that covering all above with a basket, and regarding only what is below the girdle, it is impossible of two women to know an old from a young one. And as in the dark all cats are gray, the pleasure of corporal enjoyment with an old woman is at least equal and frequently superior, every knack being by practice capable of improvement. You mad bastard. Well, it's true, and believe me, I should know. I've sampled a great many. You should try one as well. Like a fine wine, they only improve with age. Although I suppose if left unattended too long, some have a tendency to sour. And that, my friend, is a most unpleasant experience. Better to work in a field often plowed, you know? Is there more? Indeed, indeed. The sixth is this. The sin is less. To take a maidenhead is a great responsibility. Mishandled, it can ruin lives. No such risk with an older woman. And this implies the seventh. Younger women are more given to compunction. Anxiety and unease are not present in the more aged and experienced. And as to the last of my reasons, well, it's really quite simple. Older women are so very grateful for the attention. You make a compelling argument, Mr. Franklin. I might just have to run a few tests myself. I highly recommend it. Tak co čete? Měl Benjamin Franklin to na tom pravdu? Aby řekl, že v nějakých bodech asi jo. Ukaž, jakou teda zbraň tady má. Potřebné předměty ukaž. No konečně, patrony dýmovnice, jo. Teda drahý. Akorát nevím, já nevím, kolik jich mám, jako. Jo. Ještě ty dýmovnice si radši koupím. Tak. Takže s ním můžu mluvit, že? I owe you a great thanks, by the way. What for? Speaking with me. You see, I have very few friends in Boston these days. And what did you do to earn their ire? Started with a cartoon I drew, suggesting unification. How else can we hope to withstand the French menace?
I proposed something similar at the Albany conference as well, and it ruffled quite a few feathers. See, I've begun to wonder if Parliament best serves our interests. The colonies might be better off independent and autonomous. Most of my peers, however, haven't taken kindly to the suggestion. Are things truly so bad under the Crown? But you've answered your own question. Under. Why under? It should be side by side. Does France reside beneath Britain? Do the Italians, the Prussians, the Spanish? No. Sure, they may disagree from time to time, even come to blows, but they stand on equal ground. And we should as well. Are the colonies not simply an extension of the kingdom, though? Another borough, if you will? No, we are not. We've evolved into something else, something distinct. I suppose it's only natural to desire parity. We leave behind our parents, our childhoods, our homes, and seek to find a place in the world. If it's true for a person, why not a nation? Yes, exactly. Interesting. Anyway, I've taken up enough of your time. Please, don't let me keep you from your work. No. Že s ním furt můžu mluvit, jo. Sakra, co? Teď będzie? Sorry, but I've some work needs doing. No, to odkopává, dobrý. Tak, já právě nevím, jestli třeba tohoto potom třeba nebude důležitý, že jo? Proto to radši beru a to, že zrušit tu značku jenom tím Enter teda pěkně. Tam rychle cestu. Můžeme rychlý cestování. Vede. Bacha na oči, jo? Ty vole, skutku rychlý, to jo. Ty tady, vole. Pravuješ si zahrádku, jo, nebo co? Ale manachy, pokud získat stránku alchemy, musíte ji pronásledovat. Aha! No počkej, já musím ale sem nahoru. Hop. Braní. Ej, ježmarja, tam je uteče určitě. Halo, to jsem jako jak dostat? Já mu to nemůžu dohnat, tam je uteče, vole. Já už jdu. Že na tady tu stránku musí, že to je něco jako když chceme ten popěvek, že jo, v Assassin's Creed 4. OK. Nebyli to ale rychlejší. Tady tak budu asi jinde statistiky toho, si to město mám prozkoumají na 100% nebo ne. Většinou bylo na tom, ne? Není. Tak jdeme teda asi na hlavní misi zatím. You lying, cheating, no good son of a bitch. Perhaps we've come at a bad time. Oh, don't be foolish, dearies. Please, sit. Fancy something to eat? A drink, perhaps? Or is it a bed you require? We've already let rooms here. Oh, yes. Of course. Masters Lee and Kenway, was it? I'll have your bags brought up. Do you require anything further? Only privacy. Jo, vidíte co? On nechal tu starší paní, aby odtáhla ten náš náklad, ten náš cestovní to zavazadlo. Určitě nebylo lehký. Je zase kdo? William Johnson. Známe ho, nebo neznáme? Johnson byl roku 56 jmenován superintendantem pro indiánské záležitosti. Pokud hráte člověka, který zná zdejší kraj, obyvatele lepšího najdete. No, ten nám teď řekne, kde jsou vole ty věže a budeme vole prozkoumovat to. Sir,
William Johnson. A pleasure. A good lad, if a bit earnest. I'm told you're putting together an expedition. We believe there's a precursor site in the region. I require your knowledge of the land and its people to find it. Sadly, my research has been stolen. Without it, I'm of no use to you. Then we'll find it. Do you have any leads? My associate, Thomas Hickey, has been making the rounds. He's quite good at loosening tongues. Well, tell me where I can find him. I'll see if I can't speed things up. We've heard rumors of bandits operating from a compound southwest of here. You'll likely find him there. Charles? Sir. We'd best be off. Of course. Tak tedy kupředu. OK, můžu si prohodit nějakou řeč. Tell me about yourself, William. What's to tell? I was born in Ireland to Catholic Irsku, parents, but I learned early in life omezovan v rozletu mládí. So I converted to Protestantism and journeyed here at the behest of my uncle. But I fear my uncle Peter was not the swiftest of men. He sought to open trade with the Conyan Gahaga, but chose to build his settlement away from the trade routes instead of on them. I tried to reason with the man, but as I said, not the swiftest. So I took what little money I'd earned and bought my own little plot of land. I built a home, a farm, a store, and a mill. Humble beginnings, but well situated, which made all the difference. So this is how you came to know the Mohawk? Indeed, and it has proved a valuable relationship. But still no mention from your contacts of the precursor site? No hidden temple or ancient constructs? Yes and no. Which is to say, they have their fair share of sacred sites. Earthen mounds, forest clearings, hidden caves, but nothing matching what you describe. No strange metals, no odd glows. It is well hidden. Even to them, it seems. But cheer up, my friend. You'll have your precursor treasure. I swear it. To our success, then. And soon. No, ještě bychom s ním mohli mluvit, ale radši půjdeme dál. Tady byly ještě dlouho. Jo, on to nás asi teda bude na dlouho, jo. Předpokládám. Taky bude jakoby na těch 19 to záznamů jako. Vidíme, jak se s tím dlouho budeme courat. Jen jsme v té jižní části, jo. Tak Tak. Johnsonova pochůz. Thomas Hickey? Who's asking? Haytham Kenway. Is that supposed to mean something? Show some respect, boy. Peace, Charles. William Johnson sent us in the hopes we might expedite your search. Don't need no expediting. Don't need none of your fancy London speak neither. I found the men that done the theft. Then why are you just lazing around? Figuring out how to deal with those varlets. I have an idea. Well, let's hear it. I'll kill the lookout, take up a position behind the guards. You two approach from the front. When I open fire on the group, you charge in. We'll have the element of surprise on our side. Half will fall before they've even realized what's happened. Čete, začíná tady menší kombat. Kvéčkem vystřelíte. Get into position. But wait for me to take the first shot. Kurňa, dobrý to. Můžeš mi laskavě říct, proč to nemůžu vylízt? Už. Já samozřejmě okrádání, to nesmí chybět.
Kámo, zase kvéčkem předpokládám, že jo? Tak. Přebij to! Já nevím, proč to ten... Jo. Dobrý, takže už jsem se zbavil 2 cílů, který už nemůžu zastřelit. Kámo, to je divný, jak to máš na tom kvéčku. Super. Dnes to nevyšlo. Fall back, we'll be safe inside. What now? We can blow the door with those. Go on, shoot them. Jo, Fkem můžu mířit, jo? To je takový divný. Že tady na té myši, kámo. On with the show then. Guess they wasn't so safe inside after all. Abych si rád ale ještě jako zastřílel, abych to splnil ten úkol. Lay down your weapons, and I'll consider letting you live. I make you the same offer. We've no quarrel. I only wish to return this chest to its rightful owner. Nothing rightful about Mr. Johnson. I won't ask again. Agreed. Dělej, dělej, dělej. Je. Ještě 4 potřebuji zabít. Your kind has no need for books and maps. Who put you up to this? Never seen a person. It's always been dead drops and letters. But they always pay, so we do the jobs. Well, those days are done. Tell your masters I said as much. Who should I say you are? You don't? They'll know. Hey, Fum. This one's got some shot on him. You might want to be grabbing it on account of your pistol being parched. Když vedle mrtvoly... Jo, můžete jí okrást. Shame so many had to die. Dobrá. Že už nám tady doporučuje, že budeme jí krást. Četek, či u nás ta hra nabádá. Patrony jeden. Jo. Patrony. Nedovolte, aby přišli o více než půlku svého zdraví, no to. Počkejte na mě, ne? Tady mu okrádám ty... Tu. Don't let go of the chest, Charles. We'll take care of this rabble. Mi pušku. Kámo. Nezabij ho, já ho zabiju. Nech mi ho. Tak. Bych je mohl okrást, ale bohužel teď furt musíme někam chodit. Máme další.
Bude přepadovka, hoši. Nebo? No tak dělej, už to přebij. Au. Kámo, jak si přepnu třeba na tu pistoli? Dobrý, teď už se můžu jenom prát. Tak. Když by mě zajímalo... čet, zase já tady otáčím s tím, co nemám. Mě zajímalo... Počkej, jako třeba jako kruh, jako, abych jsem si mohl vybrat jako zbraň, jo? Jo, takhle, jasně, musím dát totiž čísla, chápu. Běžím. No, ty seš kokot. Už ho dodělej. Au. Kámo, ty aby si vystřelil, tak musíš držet pravý tlačítko, F a ještě Q, aby si mohl mířit sám, vole. Vládání je teda... A začím se jako schovaný, kámo, za povozem? Já ho zase nevidím, kámo. A si to nabijím, ale nevím z čeho. Oni jsou schovaní, jak je to dobrý. Já tím prohledám ty týpky. Hop. Ne, já prostě když ho nevidím v tom zaměřovači, to nemůžu... No, proč když dám? Takhle, já musím tam zmáčknout, chápu. Ty říkáš, že pojedeme tím povozem. Mr. Johnson's gonna need to double my pay after all this if he expects me to keep at his side. There you are. My thanks, Master Kenway. Now, tell me what it is you'll need. The images on this amulet, are they familiar to you? Perhaps one of the tribes has shown you something similar. It appears Kanyan Gahaga in origin. Can you trace it to a specific location? I need to know where it came from.
With my research returned, perhaps. Let me see what I can do. Thomas! What? Rent yourself a room. And a bath as well. I suspect we'll be here for a while. Tak. To máme splněno? Máme sekvenci splněnou, dobrý. Tak. Should not be much longer. Sebou, můžu si promluvit s sebou. Any news? Whispers of things? Nothing solid at the moment. I know you're looking for word of anything out of the ordinary. Dealing with temples and spirits and ancient times and whatnot. But, so far, can't say my boys have heard much. No trinkets or artifacts being moved through your shadow market? Nothing new. Couple of ill-gotten weapons, some jewelry likely lifted from a living thing. But you said to listen for talk of glows and ums and strange sights, right? And I ain't heard nothing about that. Keep at it. Oh, I will. You done me a great service, mister. And I fully intend to repay my debt. Thricefold, if it pleases. Thank you, Thomas. Place to sleep and meal to eat is thanks enough. Don't you worry. I'll get you sorted soon. Tak. Ale nic. Jo, je tady ten popěvek zase. Almana, zkusíme ten zakaz znovu chytit, třeba nám vyjde už. Ty nás to teda dovolí chytit budovu. Já tady nemůžu běhat v těch budovách, to je pěkně blbý. Tak, kde je ten popěvek? Pojď sem! Máme 1 ze 4. Super, vole. Co s ním? To máme asi odníst tomu, že? Benjaminovi. Já nevím, je tady třeba nějaká... Nebo jak tady funguje prozkoumávání, to jako musím projít všechny ulice, jo. Nezdá. Zkusíme tady tu interakci. Jo, to známe z Black Flagu. Yeah. Kámo, tak ty jedeš na něčem... opravdu zajímavým tedy. To ani nemůžu schovat, kámo. Jo, já jsem říkal, že ten Assassin je už starý, no. Tak. Můžu si teda pokračovat misi a zajímá mě ještě... rychlá nabídka, aby jsem si mohl místo těch čepelí vzít ten meč. Počkej, možná to bude v nastavení. Nastavení. Vládání. Rychlý výběr. Když bude 1 na 4, 2 na 1. Nástroje Qčko. Veš. Nefunguje tady. Další na seznamu. Evening, gentlemen. Charming. Oh, peace, Charles. He'll grow on you.
Oi! Catherine, you fussock! Get back here! Daddy needs a drink. How fares the search? Maths and maps are not cutting it. What of your local contacts? We'll need to earn their trust before they'll share what they know. I have an idea on how we might be affecting that. There's a man who's taken to enslaving natives. Rescue them, and they'll owe us. Do you know where they're being held? Afraid not. Benjamin Church will. He's a finder and a fixer. He's also on your list. And there I was, wondering whom I might solicit next. Well done. Že další Benjamin, jo? Benjamin Church. OK, tak jdem, no. No, já chci běhat v tom interiéru. Aha, to nás to jako takhle rovnou portne, jo? Kámo, když tak jsme tak daleko? Už nám to dá na výběr třeba nějakou... Počkej. Hlavně, jo? Vylezu na nějaký barák. Si odsud uvidíme třeba nějakou velkou budovu, z který by šlo... Tamhle je kostel. To by to určitě mohlo jít. Jdem s vámi doběhnout. Jo. Práš je úplně normální. Jejda, sorry. Jednička, dvojka, trojka, čtyřka. Oni mě viděj. No! Když mi to neubralo, super. Skočil tak asi z 3. patra plus minus. To tady vyhlídky nejsou? To je blbost, ne? Může být. I tam vylezu a o tom nic nebude. No, výlet je pěkný. Tady kupka se naje. To asi teprve... To asi... Budeme teprve získávat asi. Wonderful. Charles? Sir? Seems like we're not the only ones looking for Mr. Church. Damn it, he could be anywhere. What do we do? We find him. Come. I'll show you how. Ukrytu od posledního sousedy Bena Churche. OK. Nesmí být zabity, aha. OK. Not our business to meddle, even if we've the best of intentions. But if you could have seen it,
They were surely drunk carrying on like that, and during the day, no less. Ten velmi nenápadnej, co? Scandalous behavior from one who aims to be a surgeon. Not likely if he keeps up such carousing. Truly a shameful display. Benjamin's parents would be mortified. Perhaps I should send someone to retrieve him before he damages his reputation beyond repair. They stumbled off to the northeast, no doubt in search of a tavern or some other place of ill repute. Velmi Start nápadné. questioning those on the street. I'm headed for higher ground. Špají na kostel asi hned, no ale tak, tento předběh, haha. Ale tak parkour tady funguje, ale na nějaký prostě věci a funguje to přes mezerník. Nová jižní mod. Ne? Dál. A je. Nevidíš mě, nevidíš mě, nevidíš mě. Tak. No dobrý, neschovávej se do krytu a jdi nahoru. Dobrý, kde se celý Boston? Předpokládám, že ne. To je něco. Hop. And to take a listen. With luck, one of those people knows what became of Benjamin. Čete? Jdeme skočit. Yeah. All able-bodied men to give an hour of their labor this Saturday, as the schoolhouse is in need of much restoration. Konstrukce vypadá pevně. Tady moc poslouchá tady ve výšce, nebo ne? I've asked the priors, but they all plead ignorance. Bugger that! They're lying. Pardon. What can I do? Threats light off them and I'll not deign to grovel. Trochu nevyvedlo. Speak louder than words, my friend. Arrest one and put him in stocks. See if he's so glib then. To do so without cause will set them singing songs about us. Last thing the city needs is town criers complaining about our abuse of authority. And forget it. The crime is done. The killer's gone. Those who know won't share their secrets. If the city wishes to harbor scoundrels, let them pay the price for it. Nalezujte stopy, abyste omezili pátrací oblasti. Poslechněte bojující se skupinu. Ne, to nechci. Jo, dobrá, tedy dobrá. Musíme teda poslechnout nějakou pohybující se skupinu.
to je? Proč po mně jdou? Přeci asi se něco nepovedlo. No tak to si děláš srandu, že jsme to podělali. Tak to dáme ještě jednou. Jednoduchý úkol, já jsem to podělal, myslím, že to... With luck, one of those people knows what became of Benjamin. Dobře, ale neříkej mi, že já prostě se nesmím spatřit od strážích. To je pěkná kravina, i tady chodí normálně taky. Probably looking for a nice, quiet place to do the deed. From what I hear tell, his work usually involves quite a bit of screaming. Reminds me, we best not buy any meat. Good call, that. Dneska ještě ani jeden tajný odposlech. Tak já jdu teda po barákách, no. Vole, tady jsou taky stráže. No. Tak. Actions speak louder than words, my friend. Arrest one and put him in stocks. See if he's so glib then. To do so without cause will set them singing songs about us. Last thing the city needs is town criers complaining about our abuse of authority. Then forget it. The crime is done. The killer's gone. Those who know won't share their secrets. If the city wishes to harbor scoundrels, let them pay the price for it. On jako ukazuje furt, vole. Že kudy řídí jako pochod, jo, nebo co? Víte, co je nejhorší? Já ho nevidím na minimapě, takže já se potom můžu jednoduše splít. A, teď to nejsou stráže, teď to je někdo jiný. Mějte, si sednu, díky. Only that it was a trifling matter, and he'd be returned home soon. There was some blood, though, so I wonder if it wasn't more serious than they let on. Where were they taking him? Towards the hilltop. Perhaps there's a doctor at the fort. No to je nepozorování. See, Charles? We'll have church in no time, just as I said we would. If I might ask, sir, where did you learn to do all this? It is a requirement when you are raised in the manner that I was. Perception is fundamental to the order. It guides the feet when running and climbing, informs the hands when striking and fighting. But most important, it transforms the senses, and we begin to know the world in a different way. Čum, a teď nás ignorujou. To nechápu, kámo. Careful. The place is well guarded. You need to slip past them. For the finest, daintiest sleeve ruffles this side of Paris, step into Miss Gatehead's parlor, Church Street, past the Common.
Když půjdeme na střechu. Ajaj. Ne, pryč, vole. Mám muset přes ty střechy, no. A nebo tudy prostě. Tady to nemůžeme mít vydaný, kámo. Že tam prostě dostaneme zadem. Tak, pofrem. Jo, super, ještě klíč, vole. I'll have to find the key. Wait here. Yeah. Kámo, si děláš. Tak já potřebuji zabít to počkej. Ne? Bylo těsně. Ten taky bude v pohybu, že jo? Param pam param. Až? Kolikrát to můžu okrádat? Alarm, kámo. Aha. Here we are then. Why must you always make these things so difficult, Benjamin? Merely provide me with recompense, and all shall be forgiven. I'll not pay for protection I don't need. Clearly, you do require protection. Else we wouldn't be here. How very gauche. Now, what shall we do about our guest? Maybe I'll take his hands. Put an end to his surgery. Maybe I'll take his tongue. Put an end to his waggling. Or maybe I'll take his cock. Put an end to his fucking us. So many options. I can't possibly decide. Take all three. No, hold a moment. Perhaps I was hasty in refusing you earlier. I'm so very sorry, Benjamin. But that door has closed. Be reasonable, Silas. I rather think I was. But you took advantage of my generosity. I won't be made a fool a second time. I fear I lack the constitution to bear witness to such barbarism. Come find me when you're finished, Cutter. You'll regret this, Silas, do you hear me? I'll have your head! No. I rather think you won't. Oi, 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 oi. I gotta decide where to start. A little bit from here, a little bit from there. Make myself... Kámo, já nezabiju oba dva, že jo? Like all good artists. Your parents must be so very proud. Who are you? Hatham Kenway, at your service.
I don't understand. Why are you here? Walk with me, Mr. Church, and all will be explained. Výborně, zase na 100%. Hej, co do mě strkáš ty? Počkej, kámo, počkej. Si jako vyřídíme. Máš to, že mě budeš takhle strkat. Že vás takhle chlapcisky okradu? Jako můj otec Kenway. Edward, samozřejmě. Tak se zpamatovávejte. Tak. Charlesy? Jdeme pokračovat. Mám někde... Ale, už tady mám ty věže, super. Bezvadný, tak já si teda ještě doběhnu na ty věže. Počkej. Tak, uděláme věžičky. Máme ten Boston odemčenej. Máme tady nějakou novou věcičku, co to je? Civilní stráže. Ukáž, jak funguje tohoto? Nazdar, chlapi. Jo, to jsou civilní, já jsem to... Že to mapuje ty druhý stráže. No. 200 metrů, to by se vyplatilo jet i na koni, ale... Jakoby vyrazil bez toho koně. Ale kůň. Pozor, já jedu na koni. Tak mi hezký úhly, to je hezký. Je i stráž mi uhýbá. Na zadní funguje dost.
that's entertainment. Já jsem tu budou minul. Hop. Tak. Hej, já chci synchronizaci. Co to je tamhle dole? No už mi zmizel. Já mám tady chodí nějaký Ečka. Co zase? Uliční prodejce, aha. A pak tady byl asi nějaký informátor. Yeah. Ten prodejce jako... Něco special? Tak nic. Tak. Ale kůně tady ještě máme. No jo, furt, já jsem zvyklý na to Ečko dávat. Siroci na sebe strávají pozornost a zpomalují váš pohyb. Ale my si, abyste nerušili. Ale tady jsou výtahy. Tady jsou. To budou asi nějaký jako teplé první výtahy. Pozor, jenom projíždím. Kristův kostel. Tak, další synchronizace. A tady máme dokonce už nějakou truhlu. Zase ten prodejce, ne? Okinářství. Počkej. To je něco jiného. Ne. To stejný. To je poklad. Hlídací psy, počkej. Nemůžu dát žádnou interakci. Lockpick. Dobrá. No, nahoře, doleva doprava, aha. Dal jsem nahoru dolů, kámo. Můžu to dělat čipkama, bylo by to lepší. Si potřebuji dolů? To je jedno. Kámo, než to vrknu, tak tady.
1250, jo, to... Dobrá částka. On by mě asi správně asi upozornit, ne? Nebo... Kule. A vzdálili. Je tady. Jak se mi tam spawnujou ty, ne? Ty NPCčka a textury celkově. Nějaký bažiny? Jaká přehrada? Oh. Zajímavý. Jsem bych pro prdel dal nějaký předmět. By to lidi prozkoumávali. A můžu jet ještě rychleji, koukám. A další truhly jsou tady? Ne, tady. Ten postel je docela velký, já koukám, že není vyhlídka nějaká tady. Ne, ten kuň běží stejně. Jo, je to nastavený na to, na auto, jakoby seskok. Tady je další kostel, koukám, že tady byl asi jediný vyhlídky ten kostel. Musíme zjistit. To je tady ta běhající ikonka, kámo. Teď po ní schválně půjdu, jo. To je nějaký strážnej, nebo má zbraň teda. Ajaj, máme společnost, čete.
Bude rychlý. Ten kombat miluju. Tak. No, teď jsem se vrátil Oni za mnou furt chodí, jo? Dobrý. To je dobrý, takže další vyhlídka. Kámo, proč mám pocit, že když zavřu tu mapu, by vyzvánil starý telefon nějaký, to má nějaký tinkání. Já? Tak teď to bude jiná vyhlídka. Ještě nějaký sloup. Beacon Hill. Docela dobrý. Prti. Čistate. No tady těch částí už tam moc není. Super, kámo. No. Tam jako by si vylézat ale neměl. Jo, dobrý. Hop. Tak, čete. Jdeme dál. Máme se tady ještě tolik vyhlídek, jo. Ne, řekni mi, proč jsou tady ty dvě vyhlídky u sebe. Tam jsou za nějakou zónu. Tak. Čeho tam? Tak, budeme si to, aby jsme to potom už nemuseli to dělat na poslední chvíli nebo během misí. Já to dělám vždycky. Vždycky dělám jako nějaký můj bojovací let's play, což vlastně let's play. A to bylo vlastně jenom Assassin's Creed 4, že jo. Čem jiném jsme se, že neprozkoumávali to oblasti. Hej! Prozkoumáme tady tu oblast, dáme si pauzu a skočit. Hned jsem zpátky, jo? A tady vyzkouším jedno tlačítko. Tak, čete, jsem zpátky.
Vyremklo nám to něco, je tady nějaká truhle. Kámo. Že by tu bychom nacházeli třeba taky až potom? Tady týpek mluvil něco o Washingtonu. Tiskářská dílna. Levá. Ne? Ne. Tak, teď se nám vadím kolem nějaká taverna jenom? Ne. Pojď dál. Pozor, pozor, běžím. Že já to dávám. Dobrý. Tak. Funguje to i obráceně, když se skočí, tak můžete i naskočit. Tak, další vyhlídka. A on se staví loď? Ty brďo. On se staví loď? To je ona. Ještě 3 vyhlídky čete. Tady je nějaký popěvek. Tam bychom si mohli zajít. A pod sebou nemáme seno. Jo, to je zase obchodník. Sem. No. Ajaj, dolů. 2 za 4, takže ještě 2 tady někdy budou.
Kámo, to se mobilizuje celá armáda tady během vteřiny. Počkej, já se chci podívat, aspoň dobře. Jo, nevzdávaj to ale. Dobrý, já neuměj se trefit, tak je to. Ty vole. Také dlouhý pronásledovatele jsem snad ještě neměl. A pokud bych to jako sám nechtěl. Dobrý. A můj jsou úplně všude, ty vole. Vyhlídka. Stará jižní modlitba. Hej. Už potom laskavě vylízt. Halo. Tam byla asi nějaká špatná zeď. To byla fejková zeď určitě. No. To asi vypadalo na fejkovou zeď. Tak, ještě 2 vyhlídky a máme hotový Boston. Akorát teď nemáme toho koně, předpokládám. Tak pojď, jedem koníku. Knihkupectví Old Corner. Tady bude příběhovka, předpokládám. Jo. Vezmu ti na jinýho koně, dobrý. Tak 2 věže a pak můžeme jít na to. Na hlavní příběh, ale to jsou konce hodiny. Tak, čete, poslední taková věž je hned naproti. Přece zrovna tady, ale budíš. Já, tak ten kůň je naučený za mnou dojít. To je dobrý. Myslím, že to funguje na nějakou vzdálenost. Linkatou. Zvědavý, co mi řekne tady ta oblast. Tady ta věž teda. Tak, máme celý Boston odemčenej, nebo to tak vypadá.
Ale třeba tady ta část se nám neukazuje. A všechno. Jdeme sem. Pak za Charlesem na hlavní misi. Už běží. Can't talk right now, I'm afraid. Bude. To business. Tak nic. Byla zajíčka úplně zbytečně. A teď už ale kůň zmizel. Nevadí, to doběhnem. No. Já jsem chtěl rovně. No, jsme se aspoň naučili plavat, no. Čuž. Tak. Johnson's told me what you intend. As it happens, the man who held me is the same one that you seek. His name is Silas Thatcher. That fancy lad is our slaver? Don't let his velvet tongue deceive you. A crueler and more vicious creature I've never known. What can you tell me of his operation? He hosts at least 100 men, more than half of whom are redcoats. All this for some slaves? Hardly. The man's a commander in the King's troop, in charge of the Southgate Fort. We need to find a way inside. Let me think on it. In the meantime, I'll attend to our final recruit. John Pitcairn's our man. I'll take you to him. Je. Tak, co pro ně máš, Charlesy? Voják. No jo. State your business. New recruit. More kindling for the pyre, eh? Well, go on then. How'd you manage that? Did you forget, sir? My commission is with General Braddock. When I'm not attending to you, of course. John Pitcairn. A tak budeme muset tak něco dělat. Myslím, že budeme muset zdrát nebo bojovat. Tím tak jako na matku je pamatuju. Zkoušel. Were you planning to announce yourself, or did you hope my men wouldn't notice your arrival? If you'll allow me to explain. By all means. I should like very much to hear this. I have not deserted, sir. I am here under Commander Amherst's orders. Show me a letter bearing his seal, and you might be spared the gallows. I have no such thing. The nature of my work, sir. It's the sort of thing best not put to paper. Hatham. General Braddock? I suppose I shouldn't be surprised. Wolves often travel in packs. Master Pitcairn won't be here for but a few weeks. I shall return him to his proper post once our work is finished. The devil's work, no doubt. It's bad enough my superiors have insisted I grant you use of Charles. But they've said nothing about this traitor. You'll not have him. Edward, listen to reason. We're done here. See these gentlemen out.
Well, that didn't go as I expected. And to think I used to call him brother. What now? They'll chase us off if we try and return. We're done with this camp. And as luck would have it, so are they. Come along. What are you planning? To steal Master Pitcairn. What? You'll see. Now, when I give the signal, you're to distract Braddock's patrol and lure them into a dead end. OK. Máme uníst jako hlavního toho. Počkej, tam bylo něco... Oh. Máme ho sledovat, tak ho sledujeme. Můžete mi říct, co dělá, ať jsem schovaný. You thieves and scoundrels, one and all! Fire on you and your false war! After him! Nasujte, připadněte, OK. Jdeme na to. Unhand him, Edward. You again. Let us go. And John Pitcairn with us. I will not have my authority challenged. Nor I. Put them all in chains. Haló? Ten šel za tím práskačem. Tak ještě jednou. Nebo to byl ten... Kámo, jakým práskačům? Můžeš mi říct, jakým práskačům? Asi do ruky budu muset vzít meč, aby to bylo lepší. Ne, kámo, takže to bude ten, co utíká prostě. Tak vydrž. Ještě jednou. Ne, ten, co utíká, určitě. A i ten, ale.
Ne, ti za ním dělej. Ten. Stejně toto, to počkejte. To asi nesplníme tady ten questík. Já předpokládám, že ty posily jsou tihleti. Dobrý. Máme to. Aha. I stay my hand today because you were once my brother, and a better man than this. Or should our paths ever cross again, all debts will be forgotten. You're free now, John. Traitor! Go on then. Join them on their fool's errand. And when you find yourself lying... I assume you've good reason for causing all this madness. What is it you require of me? I'll explain everything on the way. Ty vole, vyšel vám nový mail. Teď zase ne, uhni mi z cesty. Já se chtěl prát, to já nechci. Bylo na té mapě něco? Točete, usínáte tady? Nevypneme to už? Mám ještě chvilku hrát. If I may, I was curious about your past with Braddock. You two clearly have a history. Edward was one of us upon a time. I considered him a close friend. He was brave and bold in ways few men are. But everything changed at the siege of Bergen-op-Zoom. We had lost the fortress to the French, and were in the midst of egress. There was a skiff hidden at the port with which we planned to make our escape. As we drew near, a young man and his family came upon us, begging for safe passage. I consented, but Edward refused. The young man called him Craven then. So Edward killed him and all the rest. Even the children. To this day, I don't know why. Was this the first time he'd struck out? Or had I simply never seen it before? Either way, things were never the same after that. We campaigned together a few more times, but each outing was more disturbing than the last. He killed. Enemy or ally, civilian or soldier, guilty or innocent. It mattered not. If he perceived one to be an obstacle, they died. He maintained that violence was a more efficient solution. It became his mantra. And it broke my heart. I had no idea. He hides it well, and intimidates into silence any who discover him. Those who persist have a tendency to find misfortune. And we should stop him. I suppose you're right. But I maintain a foolish hope that he might yet be saved and brought back round to reason. I know. It's a silly thing to believe that one so drenched in death might suddenly change. I'm sorry to have brought this up. It was not my intent to sour you. Nonsense. We are brothers now. There should be no secrets between us. Tak. Tady jdeme dál. Infiltrace jižní brány. Myslím si, že možná skončil. Gentlemen, I believe I found the solution to our problem. Or rather, Odysseus has. How do you? Are you a new guy? The Greek hero, you lobcock. Allow me to explain. We enter Silas' fort, under the pretext of kinship. Once inside, we spring our trap, free the captives, and kill the slaver. Dodgy. I like it. Then, let us begin. First,
We need to find ourselves a convoy. Convoy should be here soon. We'll attack on my signal. Understood, sir. If we time this right, we can catch them all unawares. Be it known that the representatives of the colony of Kámo, to je NPCčko? renewed diplomacy with the Mohawk has been promised. The Boston. Tak jdeme na to. Charles, you and William serve as vanguard. Let no man reach us. What about me? You and John will follow from a distance and keep watch over us. I'll signal you when I have need of your services. We're here to help you, along with those held inside Southgate Fort. Free me. Not until we're inside the gate. I can't chance an inspection of the gate going wrong. I'll see you safe. You have my word. Do you know anything of Silas' Čete? Ten povoz? nature of the defenses? You must be rather important to him if you were given your own escort. Sir, we've enemies ahead. Shall I engage them? No. Let Jonathan and Thomas take care of it. As you wish. Kdo mi to řekl? I wish you'd trust us. Though I suppose it's only natural for you to be wary. So be it. Jo, čete, jedeme na správném povozu, bych řekl. Ještě, že ho nemusím ovládat. A je, tady jich je moc. Já sedím nějak bokem. Všichni sedíme nějak bokem. Dobrý. Engage the enemy. Byl fofr, dobrý. Kámo, to je mise, ty vole. No najednou má ruce za zádama. To nepovedlo? Kámo, to musel slyšet ten výstřel. Má sekeru. Zas těch půl dostane. Kámo, to zase neviděli ty vzadu. Ty vole, no, to vyřídí docela rychle. All clear.
Hold! Evening, gentlemen. State your business. Delivery for Silas. Go on then. See? I'm freeing you just as I said I would. Now, if you'll allow me to explain. Let her go. But she'll give us away. No, she won't. What's the plan? Free the captives and avoid detection. What of Silas? He dies. Tak, čete a tady jsem skončil. Odtud už nevím. Tak jakýže jsou ty vedlejšáky? Teda voletný úkol. Najdete zabité generála, proveďte nenápad na zabití zpoza rohu. Asi ty templaty. Jsou naši, dobrý. Tamhle je jeden generál, toho potřebuji vyřídit. Oni nepůjdou se mnou, ne? Vypadá to, že tady ten se furt ťuká, tak ten bude ne to. Tě klepej to furt. Tak, dobrý. Ještě dva. Vyňa by napravo jeden. Jo, tamhle. Musím využít tamhle vzadu stan. Kam on jde hned? Tu ještě toho třetího najít. Tamhle, už ho vidím. Zdar chlapi, kde šichta? No a teď to bude těžký, ale. Někdo? Ajaj. Dobrý, on ho ignoruje. Počkáme radši. Prostě nevšimni si ho. On zmizel, no nevadí.
Vy poslední zajatci. Apologies for me tardiness. Carter had me working late. Well, who do you think got me this post? We're like brothers, me and you. Ne. Tak. Ten byl dobrovolný, čete, ten mi tam překážel jenom v cestě. Ten nebyl součástí plánu. Zeď. An hour of quiet was all I asked. Instead, I'm awakened not 10 minutes later by this cacophonous madness. I expect an explanation, and it had best be good. How? How did this happen? My precious merchandise set free! It's unacceptable! Rest assured, I'll have the heads of those responsible, but first we clean up this mess! Seal the fort, kill any who try to escape. I don't care if they be one of us or one of them. To approach the gate is to be made a corpse. Am I understood? Magor. Push them back. Hej! Dobrá animačka. Bylo dobrý. Haha! Tak, další. Mám pocit, že asi nezabijem všechny. Ty vole, tady jsou nějaký vole. Ty vole. Dám miss me, vole. Já musím prostě jít, OK, tak já jdu. Super. To se nám nepovedlo. Musíme znovu. Když to tam řeču jako kokot, jsem se začal doběhnout dopředu. Hele. Můžeš mi říct, kurva, jako tam se sekla nějaká animace nebo co?
Já mám pocit, že tady to asi nesplníme už, to je opravdu. Ta animace je prostě nějaká pekla. Hej! Kill the intruders! Glad to have you with us. I could use some help. Who are you? Name's Hatham Kenway. You don't know me, but I believe the two of you are well acquainted. I made a promise to you, Silas. One I intend to keep. Right, hot shot in a mustard pot. Králova kaple.
Tady máme zase povoz. Ještě 500 metrů. Pěkně teď ignorujou ty stráže. A je, zase páčení zámku. Vražda? Nebyla nějaká vražda. Ne. Jsem to měl, čete. Že to i to... Tak, dobrý. Berte tuhle v jižní čtvrti, jsou tady dvě. Jako jak máme i tu druhou, když mi to ani neukazuje na mapě. Tak, mrkneme se, co tady to bude za misi a končíme stream. Hello, Charles. Any luck finding our mystery woman? Word is she's been stirring up trouble just outside the city in a town called Lexington. Well, then that's where we begin our search. I'll meet you there. Takže teď teda jako... Nebo... Kámo, to... Ne. Ach jo. No tak já tam teda znovu pojedu, no. Jen napité, tady není rychlý testu. Jo, tady je testu, dobrý. Tak good. Tak beru zpět. Jdeme se podívat do nové lokace a tam to ukončí. Jdete do lovecké oblasti Scott Plains? Plains. Oh. Dar.
Já teď už můžu jet rychleji na tom koni. Moment. To je nějaký rozcestí. To je hlídka nějaká. Kde mám jet? Já schválně jedu jinudy, abych věděl, kam mě to zavede. Výdrž koně. Nevidím výdrž koně. Kdybychom tu výdrž aspoň viděli. Yeah. Jenže já jakoby jedu asi nějak blbě. To je nějaká velká oblast asi, čete. Můžeme lovit. Vole, jak je to velký. Asi hodně velký. Jdeme teda sem. Concord. Je dobrý Concord. Washington. Tady stráž řeže to dřevo. Tady mrzne. Have you found her? She's made camp not too far from here. Excellent. Well, the sooner we're done, the sooner we can get out of this cold. We'll move faster on horseback. I am afraid I have some bad news, sir. Oh? Braddock is insisting I return to service under him. I've tried to beg off, to no avail. No doubt he's still angry about losing Pitcairn. To say nothing of the shaming we gave him. Do as he asks. In the meantime, I'll work on having you released. I'm sorry for the trouble. Not your fault. Joj, já byl mutnutý. Snad ne dlouho. Tak. Vidíme, bude tady ta mise dlouhá. We're too late. Fire's only just been snuffed. Snow recently disturbed. She's close. Onyx. Tracks are fresh. A jde záhadnou ženu. Seems she took to higher ground. Out of the snow and into the trees. Hledáme tu indiánku, ne? Nebo vypadalo to jako indiánka.
Je ten kruh velký. Kámo, tady mám jako najít. Aha. Prej asi ne, no. Ještě ne místo, tak to je ještě může být tady naproti. To já jsem asi úplně slepej. Hele, tady je. Wait here. Damn it. Wait, come back. Do you return to Braddock, Charles? Není pro nás Before you grow sledovat. suspicious. I can handle things from here. But, sir! But nothing. Go. Stop running. I only wish to talk. I am not your enemy. Please just hear me out. Teď mám obavy, že si mám jít za ním po těch stromech taky nedoženu asi. Enough with these games. Dobrý. A budem bojovat ještě proti... Ajaj. Tak ještě jednou. Hej, tak tady vznikly ty quick time eventy, ty vole. Pojď mi ještě jednou, pak pojď. A je to. A? Ještě jeden? Tamhle utíká. To je král. Ne, to je taký zvíře, to nehledáme. No ale na stromě, že jo? Dobrý. You try my patience, woman.
Tak pojď. Mám tě. Haha. Mám je jako trefit nebo co? Furt to ne? Nevím. Čete, my jsme to asi rozbili. Že já nechci jít dál. A? Já si nechám ubrat. Hej, kravina, tohleto. Tak ještě jednou. Ty až tady odsaď, jo. You try my patience, woman! Teď mi ještě uteče, ne, vole. Tak, dobrý, už se to odseklo. Are you touched in the head? Me, Haytham. I come in peace. Why are you speaking so slow? Sorry. What do you want? Well, your name, for one. I'm Gadzid Zio. Pleased to meet you. Gadsdi. Just call me Zio. Dio. Zio. Dio. Now tell me why it is you're here. Where did you get this? From an old friend. I've only seen such markings in one other place. Where? Well, it is forbidden for me to speak of it. I saved your people. Does this mean nothing to you? Look, I am not the enemy. Close to here, there is a hill. Meet me there, and we'll see if you speak the truth. Čete, ona stá za nos. To je dobrý. That town hosts soldiers who seek to drive my people from these lands. They're led by a man known as the Bulldog. Edward Braddock. You know him? He is no friend of mine. Every day, more of my people are lost to men like him. Then I suggest we put a stop to it. Together. What do you propose?
that we kill Edward Braddock. But first, we have to find him. To já myslím, že tady bude třeba nějaký to, jakože... No, počkej, holka. Já budu potřebovat... Běžím! No, super, já skočím úplně mimo, vole. Čemu checkpoint, bude úplně vzadu. I don't trust you. I know. Yet you remain. That I might prove you wrong. It will not happen. So you say. So I know. Yet, I remain. Nevěří, ale zůstanem. To je dobrý, ty. Vlezem do baráku. Wait here. A Mohawkman is likely to raise suspicions, if not muskets. This is hardly the first time I've been amongst your people. I can handle myself. I hope so. What's the need, Professor Georgian? I hear tell the French are readying to move on our positions. Wonder what Braddock intends to do about it. He's already left for the advance camp. I'll wager our little holiday here is just about ended. We'll be marching south before week's end. I am enough, we can play an Adam and Eve all the merry. Stan being quartered there. The endless crashing of the waves. The sting of the salt in my eyes. And the goddamn gulls shrieking and shitting everywhere. You're sure that's where we're going? Aye. The Bulldog's putting together another expedition. That's what they're calling them now. Expeditions. Aye. Smart too. Slap a fancy name on something and all evil is excused. Oi! Where are you going, Cully? Me? No, the other cock Robin. Well, I was leaving. Oh? And now? A teď vám dám přes držku. I'm going to feed you your teeth. Hehe. And you were worried I was going to be the problem? Tak, by bylo. You're hurt. Oh, that's nothing. Here. This should stop the bleeding. That wasn't necessary. But thank you. We should move on. Meet me at Braddock's camp when you're ready. Takže by už? Že by už? Jo, mise dokončena, super. Plná synchronizace. Tady venku jsou taky věže, nebo co je tady venku? Ne, jsem tu nějaký obchod, dobrý. Čete! Tady to pro dnešek zapíchnem.
skoro 4 hodiny streamu, to si myslím, že je dobrý otvírák. Máme předpokládanou vzdálenost 779 metrů. Mě zajímá, jsme na 8%, takže o 2% víc, než to jsem dělal na tu zkoušku. Tak, tady to ukončíme. Tak jo, díky, že jste se koukali. Díky za dnešní follow od Augusta a u dalšího streamu uvidíme. Čau.